Takže ahoj, vítejte u tohle videa. Tohle video je LPS sbírka, protože tu LPS sbírku, kterou jsem natočila, to LPS sbírka první část, no tak to je v pořádku, ale potom jsem natočila ještě LPS sbírku druhá část a LPS sbírka třetí část a tu jsem omylem smazala, takže teď natočím úplně celou sbírku, takže jdeme na to. A ještě teda, jestli tady něco slyšíte, tak se omlouvám, je 8:30 večer, takže prostě jsem to natočila to, takže jdeme na to. Já mám tady takového krabici teda. Takže jdeme na to. První pečopák je tady tenhle pejsek. A teda mě pište do komentů, jestli jakýho chcete vyměnit a potom mě napište buď to do komentů, nebo mě do komentů napište prostě vaše telefonní číslo anebo váš e-mail a já vám a tam buď to vám zavolám, nebo vám napíšu a nebo vám napíšu mail a prostě potom vám toho pečopáka pošlu. A pokud vy taky natočíte nějaký video, za jakýho byste to vyměnili, jako takže tak, no. Na první je teda tenhle pejsek. Je pravej, má LPS. Je talentovaný teda. Je to vysypu teda. A teď jeden spadl. No tak to je. Nepadl. No, další je tady tahle zebra, nebo jo, zebra asi takováhle má LPS, je talentovaná. Pak tahle činčila, asi teda LPS je pravá. Pak tady tenhle mýval, nebo nevím, má LPS, je talentovaný. Pak tady ten klokánek, má LPS, talentovaný. Pak tahle víla. Pak je tady tahle želva. Má magnetek teda, vidíte? Magnetek. Je nic magnetkového nemá, takže ale prostě má magnetek. Pak tady tahle veverka. Takováhle veverka. Pak tahle sovička. Tenhle má žlutý zoubky. No a omlouvám se, že už jako moc nenatáčím, ale no a teda potom na konci tohle videa vám ještě řeknu, že informačku prostě. Tenhle takhle jako leží, tady má tu dírku a je pravej, teda já vám ukážu někde LPS. Tady je LPS a byl kuličkový, takže, ale je pravej. Pak želvička, teda byla k trojčátku, teď zkusím to jedno najít, tady, jedna a druhý.
takový slon. Jezevčík. Ují. Takováhle. Fenek. Mí veverka. Teda má taky trojčátka. Zkusím je najít teďka. Nikde. To nevím, kde jsou. Takže vám to asi neukážu. Jo, už mám první, což je takováhle veverka, teda. Taky mám na ní gumičku. Takováhle perská kočka. Kterou mám teda taky jednou. Pak mám takovouhle vílu. Takovouhle. Další vílu. Pak ještě takovouhle vílu. Pak takovouhle vílu.